Než začneme počítat se zlomky, vyrobíme si talíř a hlavně pizzu. Na ní dáme rajčatovou omáčku, sýr, bazalku, salám, rajčata, žampiony a olivy. Nebo to, co má kdo rád. Chtěla bych vám říci, jsem pizza mluvící. Když je do zlatova upečená... Ne, to ne, je přece z hlíny. Já jsem rajče hlíněné a vůbec ne pečené. Tak tedy, když nám vše zaschne, položíme pizzu na talíř. Rozdělíme si ji třeba na 6 stejných dílů. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Když ty co, rajče, vezmi na záda. A teď už můžeme počítat. 6 stejných dílů je naše celá pizza celek. Píšeme takto. 6 šestin rovná se 1. Nahoře je čitatel, dole pak jmenovatel. Mezi nimi je zlomková čára. Jmenovatel nám jmenuje, na kolik stejných dílů je celek rozdělen. V našem případě na 6. Čitatel nám říká, z kolika díly z celku budeme počítat. Vezmeme si jeden dílek z pici. Máme 1/6. Neboli 1/6. Píšeme takto. 1/6. Vezmeme si 2 dílky. Máme 2/6. Píšeme takto. 2/6. 3 dílky a máme 3/6. Píšeme takto. 3/6 a tak dále. 2/6 a 2/6 jsou 4/6. Přičteme 2/6 a máme 6/6, tedy celou pizzu. Píšeme takto. 2/6 plus 4/6 rovná se 6/6, tedy 1. Celek v našem případě pizzu si můžeme rozdělit na libovolný počet částí. Musí být však vždy stejné. Teď si rozdělíme na 2 díly, tedy 2 stejné poloviny. Píšeme takto. 1/2 plus 1/2 rovná se 2 poloviny, tedy 1. A nyní na 4 díly. Potom počítáme se čtvrtinami. Píšeme například takto. 1/4, 2/4 a tak dále. Přejeme vám veselé počítání a buďte hraví, ať jste zdraví. Ahoj!